určite neberú to osobne, ty máš pri sebou ešte hodne života, hodne práce. Ja ti přijú strašne síly, hodne nápadu. Máš to krásne, si strašne plodnej, pilnej a je to nádherný. Blahopřeju. Přeji vám všem, kteří jste přišli na slavnostní vernisáž uměleckého kniaře a malíře Ladislava Hodného. Krásné odpoledne. Díky tobě, po rozpadu Svazu českých výtvarných umělců, jsem se ocitla v Týně nad Vltavou, kde jsme společně založili výstavu Vltavo-Týnské výtvarné dvorky 1995. Které se zúčastnilo 22 vynikajících grafiků a malířů, včetně dvou sochařů. Tato první a úspěšná výstava se uskutečnila na mém soukromém dvorku a trvá dodnes, ovšem již dávno v prostorách Městské galerie u Zlatého slunce. Všech 21 ročníků se zúčastnil, což dokládají vydané katalogy. Láďo, přeji výstavě, aby ji navštívilo hodně spokojených návštěvníků. Tobě osobně přeji zejména pevné zdraví a hodně dalších tvůrčích úspěchů. A dnes večer se šetři. Já jenom stručně, já znám Láďu Hodného dlouho a dlouho ho mám rád. On věren své původní profesi uměleckého knihovatače i dnes do svých maleb často používá zlato. Věren svému přesvědčení, že zlatem neurazíš. Já si myslím, že tato výstava v prostorách Mánesa s takovýmto počtem děl, což je tak 30 národních umělců, dovršuje můj názor, že navzdory všem krizím světa nastává zlatý věk Ladislava Hodného. Děkuji.